This is an official Guinness World Records attempt. For the longest time, the abdominal plank position. Že Pepa to dá, takže to bude úžasný, že bude mít Guinnessův rekord planky. Zemský ráj, to na pohled, a to je ta krásná země, země česká. Já jsem v sobě, uvnitř sebe a tam je mi skvěle. Josef Šálek today managed a total time in an abdominal plank of 9 hours, 38 minutes and 47 seconds. A new Guinness World Records title!